Vítám vás v krátkém tutoriálovém videu, jak aktivovat na službě Steam dodaný Steam Gift. V prvé řadě, a to je opravdu hodně důležité, si v internetovém prohlížeči otevřete stránku Steamu a přihlaste se ke svému Steam účtu. V tomto případě nestačí být přihlášen pomocí Steam klienta, který máte obvykle již spuštěný na pozadí. Až budete přihlášeni, poté postupujte teprve dále. Následně si do adresní řádky prohlížeče skopírujte dodaný link a potvrďte enterem. Zobrazí se nám detaily dodané hry, kde potvrdíme její přidání. Následně se nám ukáže, zdali chceme hru přidat do herní knihovny nebo do inventáře. Protože chceme hru přidat do své knihovny a následně ji nainstalovat, přidáme si ji do knihovny. Po přidání hry si spustíme klienta služby Steam, kde uvidíme přidanou hru v seznamu her. Následným kliknutím na tlačítko Instalovat se začne samotná instalace hry do počítače. Instalační proces nám začal a tím také končí náš tutoriál.